jenom poper. 190 mm, přibližně 100 gramů, vystužený hybridním vláknem, což znamená karbon se skelným vláknem. Rigoval jsem ho hákama singlem 7/0. Koukneme na ten chod teďko. Jenom krátký rázy teďko. Zkusíme víc. To se trochu víc zanoží. Vyrazí víc bublin. Ještě jednou krátký rázy. A teď stahování. Při krátkých rázech je možný ho popovat tvrdě, rychle. Při dlouhých rázech táhne nádhernou bubenovou stopu a při tom stahování je to taky paráda, je vidět, jakou bubenovou stopu táhne. Takže takhle ty vystužený popery od Monu.